Milé sestry a bratři, milé děti, milí mladí lidé, přeji vám krásný požehnaný sobotní čas u Božího slova. V našem životě jsou věci, před kterými se musíme chránit, nebo musíme dávat na některé věci dobrý pozor. V naší zemi, a ne v naší zemi, ale také v Evropě a ve státech, kde jezdí spoustu aut, dochází k spoustu dopravním nehodám. A během týdne často jsou utracené, ztracené a vždycky mnohé, často i mladé životy. Kdyby lidé byli více ohleduplní, dávali více pozor, možná by tolika nehodám nedocházelo. Druhá možná taková věc, která je těžká, jsou nemoci. Víme, že se spoustu nemocemi si už v dnešní době víme rady, nebo známe prostředek, jak je můžeme ochromit, nebo můžeme jim zamezit. Ale přesto je spousta věcí, která jaksi spí, že? Protože jsme třeba očkováni. Proto některé těžké nemoci, které byly v minulosti nebo které byly ve středověku, nevypuknou. Když se podíváme do svého vlastního života, pak zjistíme, že je tam spoustu věcí, před kterými je potřeba, abychom si dávali velký pozor. Já bych chtěl v tom kázání, které zazní za chvíli, když budu otvírat text Božího slova, v tomto kázání chci poukázat na to, že jako křesťané, potřebujeme být bedliví a musíme dávat pozor na pokušení. Nebo musíme dávat pozor na pokušení, které nám přichází vždycky v nějaké formě, vždycky v trochu jiné, jinak zabalené. A vždycky je cílem toho pokušení, je, aby nás svedlo z té Boží strany na stranu našeho nepřítele. Křesťané i adventisté mohou být na pozoru, můžou si dávat pozor na pokušení, ale také je dobré, když víme, jakými způsoby nebo jakými kanály se k nám pokušení dostává a jak nás také přemáhá. Já bych chtěl u této příležitosti otevřít text v slaměné epištole, tak jak ji nazval Luther, a to je epištola Jakubova, protože Jakub tam hodně hovoří o skutcích zákona, že víra bez skutku je mrtvá, tak Lutherovi se zdálo, že tam je málo milosti a proto říká, že té epištole by se nemělo věnovat až tolik pozornosti. Ale my víme, že Jakub nebyl proti zákonu, ani nebyl proti milosti, ale že chtěl, aby ten náš vztah byl vyrovnaný. Takže Jakub, první kapitola, a tam čteme 13. až 15. verš. Zkusme při četbě toho textu vnímat ten princip, jak pokušení, jak hřích se dostává do našeho života a jak dokonává ten účel. Takže první kapitola 1, 13 až 15. Jakub říká tato slova. Kdo prochází zkouškou, ať neříká, že ho pokouší Pán. Bůh nemůže být pokoušen ke zlému a sám také nikoho nepokouší. A teď to důležité. Každý, kdo je v pokušení, je sváděn a váben svojí vlastní žádostivostí. Žádostivost pak počne a porodí hřích a dokonaný hřích plodí smrt. Takže nádherně v těch dvou verších, nebo třech verších, je představena ta cesta, jak hřích vniká do nás, do našeho srdce, že mu musíme dát zelenou, musíme mu dát prostor, musíme ten hřích odsouhlasit.
A když ho odsouhlasíme, když mu dáme prostor, tak se v nás usadí, uvelebí a ten hřích něco dělá v našem srdci. A ten závěr, říká Jakub, že závěr, když to neřešíme, když tím nic neuděláme, je dokonaná smrt. K tomu textu mám tři takové rozvinuté myšlenky. Ta první myšlenka, jako adventisté se můžeme vyvarovat pokušení, pokud pochopíme, že pokušení přichází do našeho života skrze žádostivost. Žádostivost, tak je to napsané v tom 14. verši. Žádostivost pak počne a porodí hřích. A co udělat pro to, aby ta žádostivost nepočala? Aby zůstala dříma. Chtěl bych se trošku věnovat tomu slovičku žádostivost. To slovo samo o sobě má určité zabarvení negativní. Když řekneme, že někdo něčeho žádá nebo po něčem touží, tak v církvi máme už na to vypěstovaný sluch, že slyšíme, že jsou to nějaké věci, které nejsou úplně správné. A to slovičko žádostivost je, když jsem se díval, neutrální slovo, protože v řečtině epitumia je také použito v jednom textu, a to je u Lukáše, a to je 22:15. A v tomto textu nehraje vůbec žádnou negativní roli, protože je to slovo samotného Pána, když říká, toužebně jsem si přál jíst s vámi tohoto beránka. Když to říká Ježíš, že toužebně si přeje s námi jíst beránka, tak to není negativní, že to je touha, která je správná. Žádostivost je vždycky špatná tehdy, když je spojená se zlými věcmi, s věcmi, které nejsou zákonné, které nejsou podle Božího zákona. Jak se to stane, že ta žádostivost, touha, se stane základem pro pokušení a sehraje tu negativní roli? Jak to, že z té žádostivosti, která je neutrální, protože můžeme žádat dobré věci, ale můžeme žádat i špatné věci, můžeme si žádat dobré jídlo, ale můžeme si také žádat věci, které nejsou správné. Jak se to stane, že ta žádostivost se stane určitým zdrojem pro pokušení? Bez žádostivosti by nikdo nemohl být pokoušený k hříchu. A žádostivost je určitý kanál nebo určitá možnost, jak se to pokušení může projevit v našem životě, jak se může v nás usídlit a jak může člověka dovést k hříchu a může ho smrtelně zasáhnout. Touha je pro náš život naprosto nezbytná. Pokud bychom netoužili vůbec, tak už jsme po smrti všichni. Vždycky je o tom, že když žijeme, je to o tom, že toužíme. A můžeme toužit po správných věcech, po dobrých věcech, ale můžeme také toužit po věci, které jsou proti Božímu zákonu a které jsou špatné. Co jsou to ty zlé žádosti? Zlé žádosti vždycky vycházejí z naší hříšné povahy. A teď bychom mohli jmenovat, co všechno v tom zástupu můžeme vidět. Vždycky to je to, že je to pomsta, že je to touha po tom, abychom se obohatili na úkor toho druhého, po nezákonném obohacení. Možná je to touha po tom, abychom se stali populárními ve světě a nechtěli být populární před Bohem. Možná je to vzpoura proti autoritám pro někoho. Možná pro někoho to může být sexualita bez manželství. Pokušení, to by byl dlouhý výčet věcí, co všechno může přicházet do našeho života jako pokušení. Pokušení se vždycky funguje tak,
že přichází skrze žádost. Jaká je naše role Božího lidu, těch, kteří se s Kristem setkali? Jaká je naše role s tímto fenoménem zápasit? Ta role je, že se můžeme vědomě skrze naši vůli rozhodnout, že některé touhy nechceme. A já bych chtěl v této chvíli vás poprosit, abychom mohli zastavit pokušení na prvním kroku, protože často je to tak v našem životě, že pokušení nevěnujeme na začátku žádnou pozornost. Říkáme si, to je jenom, to je něco malého, na to mám, to překonám, to není problém. A právě když tomu nevěnujeme pozornost, potom přichází větší a větší tlak, větší a větší schopnost, jak tato věc může v našem životě zvítězit. Tedy zastavit to pokušení v tom prvním kroku. Nečekejme, až budeme s opravdovým hříchem válčit na život a na smrt. Jednou se stalo, že v jednom městě vypukl velký požár a celé město zhořelo. Nedávno se také stalo, že zbytek zhořel kostelík, který stál už dlouhou dobu. A na tom počátku jsme se ptali, jak to, že 400 let vydržel a potom zhořel. Pak jsme se dozvěděli, že to někdo zapálil. Na začátku každého požáru je vždycky jenom jedna jiskra. Vždycky jenom nějaký maličký ohýnek, který můžeme spouknout, který můžeme zalít možná 2 deci vody a je to v pohodě, je to v pořádku. Vždycky na začátku je okamžik, kdy si říkáme, já na to stačím a mě na to stačí mám. Můžeme zastavit žádost, aby se nerozrůstala tak, že ji nebudeme živit svými myšlenkami. To je taková cesta, jak můžeme jako lidé, jako Boží lid zápasit. Tím, že když přijde nějaká věc, která je špatná do mého života, tak já řeknu, tady to chci zastavit, tady to chci stopnout. A tahle ta touha je špatná a já ji nechci živit svými myšlenkami. Vždycky je to o tom, že žádostivost musíme nějak přikrmit. Musíme přiživit se. Ona sama o sobě, ta žádostivost je holá. Ona moc nezmůže. Ale když ji dáme místo, když ji poskytneme prostor, když ji přikrmíme, pak se stane velkým ohněm. Vždycky na začátku je to pár obyčejných myšlenek, kterým když dáme prostor, potom ovládnou celou naši mysl a možná potom i to Boží slovo a modlitba v našem životě už nemá absolutně žádnou šanci. Takže jako křesťan, jako Boží lid, to, co my můžeme udělat, je, že můžeme ten požár zachytit na začátku. Tím, že ho nebudeme podporovat. Že tam omezíme ten přístup toho kyslíku. Rozumíte mi? No, že nebudeme tomu dávat prostor. Ale řekneme, já to nechci. Protože to je něco, co mě bude ruinovat, co mě bude ničit. To je něco, co nepatří do mého života. Takže to první, můžeme něco udělat, pokud se nestaneme kyslíkem pro oheň. Ta druhá myšlenka, jako křesťané, jako adventisté se můžeme vyvarovat pokušení, když poznáme, že pokušení a žádostivosti přicházejí vždycky přes svod, přes svádění. Ten řecký termín svádět vyjadřuje nastavit na strahu. Jakub užívá určitého slovního obrazu, a možná bychom si mohli trochu pomoci, že je to obraz toho, který chytá rybu. Rybář, který je na břehu jezera, nebo rybníku, nebo potoka, řeky, to je jedno, a chytá ryby. Jak chytá rybář ryby? Že si pomáhá udici, že hodí na tu udici náhradu, hodí do vody a čeká, až ta ryba bude oklamána, až se
chytí. On jí dá něco dobrého. On jí dá něco, na čem si může pochytnout. To ryba, to, co má nejradši. Protože ví, že to bude něco, po čem rychle sáhne. Když rybář hodí do vody udici, je to past, ale ta ryba to neví. Na tom háčku je něco dobrého. Ale když ta ryba to nerozpozná a po tom háčku půjde, tak opět nebude mít ta ryba, ale opět bude mít samotný rybář. Jak ďábel funguje, jak pracuje pokušení? Ďábel nás vždycky svádí skrze různé háčky, skrze různé nástrahy. Kolem nás v životě, v tom běžném obyčejném životě, je spoustu udic, spoustu háčků, spoustu nástrah. Satana vždycky hodí nějakou návnadu a ví, co je pro nás dobré. Ví, na co se chytíme. On ví, že já se chytím na něco jiného, než vy, protože možná vy máte jinou formu tuže, jinou formu toho, co na vás působí a co vás láká. Když jsme probírali s bratrem Rudou přítomnou pravdu, tak on to vyjádřil takovým zvláštním výrazem, takovým obrazem a říká, nepřítel, Satan, nepřítel spasení má vždycky bezztrátové hospodářství. Protože on vždycky na tu udici dá něco, co na nás zabere, co na nás funguje. Nikdy tam nedá to, co nemáme rádi. Ale vždycky tam dá to, na co nás může natáhnout. A v tomto smyslu má nepřítel bezztrátové hospodářství, protože cokoliv dá, na to se chytneme. Když čteme Genesis 3. kapitolu, vidíme, jak pokušitel svádí Evu a Adama v zahradě. Ukáže návnadu, ale schová háček. Zakázané ovoce, to lákavé pro oči, říká text, dobré jídlo a dokonce slibuje vševědoucnost, takže těch háčků tam bylo spoustu. Ale Satan říká také, budete jako Bůh, budete vidět dobré a také zlé. Máte co získat. Máte věc, po které když sáhnete, tak máte celý svět. Problém je v tom, že dal navnadu, ale schoval háček. Ten háček nikdy není vidět, protože ten háček je vždycky schován v té navnadě. Ďábel jim nabízí prvním lidem kousek ovoce za výměnu za celý ráj. Jako nepřítel umí naprosto bezvadně a naprosto perfektně klást návnady. Nepřítel klade návnady také do tvého života. Jestli si to uvědomuješ nebo neuvědomuješ, je tomu tak. Dávejme pozor na ďábelské nástrahy. Pro každého z nás to může být něco jiného. My muži si musíme dávat někdy pozor na různé obrázky, možná v časopisech, možná pozor na příležitost tomu, když se chceme obohatit na někom jiném, když chceme zalhat, když chceme někoho podvést, když se chceme rozhodnout něčemu, co Pán Bůh neschvaluje. Ať je ta nástraha jakákoliv, všimněme si toho, že vždycky to je nástraha. Dávejme na to pozor a buďme bedliví. Když se budeme dívat s Kristem a Kristus bude v nás a budeme se dívat Kristovýma očima, pak vždycky nějakou návnadu v našem životě dešifrujeme. Jenom tak, že rozpoznáme návnady kolem nás, ochráníme svůj život od problémů. Ta třetí věc, jak pokušení se dostává do našeho života, je určitý kanál, a to je ten, že do našeho srdce se dostává skrze naši vůli. Vůle je ta poslední zábrana, nebo ta poslední instance, která může říct, že já to nechci. Žádostivost pak počne a porodí hřích. Když žádostivost počne,
hřích, kdy se pokušení stává hříchem. Ne každé pokušení je hřích. Kolem nás je spoustu pokušení, ale když mu dáme prostor a místo, pak se nestane v našem životě hříchem. Když se mu poddá moje a tvoje vůle. Protože moje a tvoje vůle rozhoduje o celé záležitosti. My jsme svobodní morální lidé. A ďábel nás nemůže přinutit k tomu, abychom řešili. Jediná věc, jak ďábel může působit, je, že překoná nějak obelstí, podlomí naši vůli. Možná, kdybychom to vyjádřili teologicky, hřích je vždycky dobrovolný přestupek lidské vůle. Tím, že se mu poddáme, že se mu odevzdáme. Ďábel mohl zkoušet Ježíše. Mohl ho pokoušet, máme tam tři hlavní pokušení. Mohl ho pokoušet, aby skočil z chrámu. Ale nemohl udělat to, že ho srazí dolů z té věže. Mohl Krista všemožně zkoušet, ale nijak ho nemohl přinutit k tomu, aby zhřešil. Kristus odmítl si učinit pást sám na sebe a pak přinutit Pana Boha, aby mu pomohl. Kristus odmítl dokázat, že je Mesiáš hříšným způsobem. Jeho vůle stála pevně proti ďábelským pokušením. Jedna věřící žena přišla za svým kazatelem a ptá se, kazateli, mě trápí určité věci v mém životě, neustále přichází do mého života některé pokušení a říká, a já si nejsem jistá, jestli v této chvíli už jsem nezřešila, jestli už to nepřichází do mého života jako hřích. Kazateli říká, jestli tvoje vůle je proti těmto myšlenkám, jestli jsi proti, jestli jsi nastavena proti, jestli kladeš odpor, jestli nenávidíš ty věci, pak jsi neustále v zápasu a jsi v boji. Jedna veliká pravda v jednom obrazu také říká, že my nemůžeme zabránit létat ptákům nad našimi hlavami. My nemůžeme zabránit, aby pokušení bylo kolem nás. Ono všude bude na straže. Ale můžeme zabránit, aby ti ptáci, kteří létají nad našimi hlavami, si neudělali na naší hlavě místo. Když budeme přikrmovat špatné myšlenky, když budeme živit, když budeme oslabovat záměrně svoji vůli, pak ten zlý udělá všechno pro to, aby do našeho života vstoupil a aby nás překonal. Důležité je, abychom zápasili, abychom byli v zápasu, abychom nesouhlasili. Abychom, jestliže nás přemáhá i spoustu věcí, abychom řekli, ne, já to nechci. Víte, Satan, nepřítel spasení, má rád slabochy. Slabé lidi. Ďábel nemá rád, když používáme vůli, když používáme boží prostředky pro to, abychom zápasili. Protože Satan se snaží naši vůli oslabit a možná také říct, že naše vůle nemá žádný význam, že je stejně slabá, že vždycky bude překonána. Hřích způsobil to, že někdo má vůli slabší, někdo má silnější, ale dobrá zpráva je v tom, že i naše vůle se může posilovat a když budeme zůstávat v Kristu, můžeme účinně zápasit. Dobrá zpráva je v tom, že i slabá, i ta nejslabší vůle se dá posilovat a v klíčových okamžicích nemusíme selhávat. Ježíš je ten, který chce naši vůli posilovat a chce, abychom zůstali pevní. Pro nás je důležité vidět, že jako věřící lidé můžeme zápasit. Samozřejmě, že ne sami, ve své vlastní síle, ale když stojíme v Kristu, můžeme stát proti pokušení. Možná, že v tom týdnu, který je před námi, budeme možná nějaké staré, ale možná nějaké nové pokušení prožívat. Možná, že
bude něco v našem životě, co nás bude chtít zlomit. Já bych chtěl, abychom si znovu připomněli tu myšlenku, že je možné stát vítězně v Kristu proti každému pokušení. Nepěstujme žádosti, nedovolme, aby ovládli náš čas a naše myšlení. Můžeme se mít na pozoru před pokušením, protože víme, jak funguje jako nástraha. Podívejme se na vlastní pokušení, která nás přemáhají a která stojí proti nám. Obraťme se proti ním. Možná, že nezvítězíme, možná, že znovu padneme a budeme muset říct podle 1. Jana 1.9, že chceme znovu prosit Pána Ježíše Krista, aby nás očistil, aby nám odpustil i tuto nepravost. Nacházíme se na bitevním poli. Nacházíme se v bitvě, ale je důležité, abychom stáli v Kristu proti pokušení, které se nás snaží přemoci. My sami se můžeme rozhodnout, jestli dovolíme hříchu, aby vstoupil do našeho života. Jestliže naše vůle bude vítězit, když se postavíme pevně na stranu Ježíše Krista, pak můžeme, možná i podle slov básně, kterou chci říct, vnímat velké požehnání. Ta báseň říká, ať se voda ze všech moří pění třeba sebe víc, dokud nenateče do tvé lodi, nebezpečí nehrozí. Všechno zlo na této zemi, ani nejčernější hřích, tvoji duši neuškodí. Ale za podmínky, když ho dovnitř nepustíš. Amen.